Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor, a neb investovat může opravdu každý. V dnešním videu bych se chtěl podívat na rozhovor, který byl veden s Charlie Mungerem, který právě říká, že v současné době svět není poháněn chamtivostí, což i Warren Buffett říká, že právě by to bylo nejlepší, protože pokud je poháněn chamtivostí, tak na tom můžeme vydělat. Ale říká, že svět je poháněn závistí, což si myslím upřímně, že je logické a vidíme to opravdu, kam se podíváme, podle mě tedy, když někam jdeme. Je to samozřejmě podle toho, jací lidé jsou. Pokud například posloucháte tyto videa investiční, tak většinou víte, že bychom si měli správně hledět, co se týká investicí a našeho majetku svého, a jít pomalu podle svých možností za svým cílem. Rozhodně vám doporučuji sledovat i partnera dnešního videa, investiční platformu Bullios, kde je plno zajímavých informací, co se týká světa investic. Pokud se vám toto video bude líbit, tak nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr a jdeme na dnešní video. Podíváme se tedy na rozhovor s Charlie Mungerem. Podíváme se tedy na rozhovor miliardářského investora Charlieho Mungera, který si právě myslí, že svět není v současné době poháněn chamtivostí, ale je poháněn závistí. Co tím myslí, se podíváme teď v článku. Miliardářský investor Charlie Munger říká, že se nikdy nestaral o srovnání svého bohatství s penězi ostatních. A myslím si, že bychom z tohoto pravidla měli rozhodně dodržovat, protože každý máme jinou rychlost dosažení naší cesty, našeho cíle. Důležité ale je, že po té naší cestě jdeme stále vpřed, a že nás někdo na nějaké cestě v polovině přeskočí nebo předběhne, nic se neděje, stále jdeme do našeho cíle. Spíše právě říká, že jeho motivací při hromadění majetku bylo vždy zajištění nezávislosti, svobody dělat, co si přeje v podnikání i v životě, a přeje si, aby jeho příkladu následovalo více lidí. Toto si myslím taky. Svět není poháněn chamtivostí, to si v současné době myslí, ale je poháněn právě závistí, řekl Charlie Munger na výročním zasedání Daily Journal, novinové společnosti, kde je vlastně v současné době ředitelem. A kde vlastně se můžeme podívat, jaké portfolio má například na stránce Dataroma, co nakupuje, co prodává. 98-letý muž, který naschromáždil mění, které Forbes odhaduje na 2,2 miliardy dolarů, dodal, že je snadné a běžné, aby lidé začali závidět. Bez ohledu na to, kolik mají někteří lidé, někdo jiný bude mít vždy více, poznamenal. Někdo může například vystřídat v brzké době nebo v delší době prostě Elona Muska na prvním místě, co se týká nejbohatšího člověka světa. Někdo může překonat nejlepšího šachistu, protože hraju šachy. Někdo může překonat Usaina Bolta, možná třeba za 10, za 20 let a tak dále, až se zase něco nového dozvíme o lidském těle a o tom, jak lépe například trénovat. Je to sentiment, který Munger vyjádřil v minulosti a který dříve připisoval svému dlouholetému příteli a investičnímu partnerovi Warrenu Buffettovi. Zdá se však, že Munger je přesvědčen, že tuto tendenci sám překonal. Protože Warren Buffett v současné době má o hodně větší majetek než právě Charlie Munger. Ve svém vlastním životě jsem přemohl závist. Nikomu nezávidím, řekl Munger. Je mi fuk, co má někdo jiný, ale ostatní z toho bohužel šílí. Což bychom měli právě dodržovat podle mě i my, neměli bychom se dívat, můj soused má skvělé auto, je otázka, zda to auto třeba nemá na leasing, nemusí právě splácet nějakou splátku, nemá vůbec žádné investice, má třeba dům na hypotéku, má pouze nějaké statky, které nepřináší žádný tok peněz, ale ztrácí na hodnotě, jako velká televize, výřivka, bazén v domě a tak dále. Samozřejmě je jednodušší to říct, když jste miliardář, co se týká toho, že nemusí Charlie Munger šílet z toho, jak vidí různé věci u bohatších lidí, než je on sám.
Forbes uvádí více než 1300 dalších miliardářů s větším majetkem než právě jeho, včetně Buffetta, který má odhadované čisté jmění 106 miliard dolarů, ale Mangrovo bohatství je stále více než dostatečné, aby zajistil, že by, nebo aby tedy řekl, že nechce nebo nepotřebuje více. Myslím si, že i pro nás obyčejné lidi, i myslím si, že obyčejný člověk je Charlie Munger, případně Warren Buffett, klidně by jim stačil pouze třeba milion dolarů, protože i tak je to dost velká částka, případně třeba desítky, stovky milion dolarů a ne miliardy dolarů. V roce 2017 Munger v rozhovoru řekl, že se v podnikání vždy snaží vyhnout pocitům závisti a žárlivosti. Tyto typy myšlenek mohou poškodit vaši kariéru, protože budete s větší pravděpodobností dělat neobjektivní rozhodnutí, která by mohla dopadnout špatně, to dodává. V roce 2019 znovu vystoupil proti závisti a řekl na CNBC, že vyhýbat se závisti je jedním z jednoduchých tajemství dlouhého a šťastného života. Studie z roku 2018 zjistila, že lidé pohánění závistí mají větší pravděpodobnost horšího duševního zdraví a pohody. A upřímně si myslím, že je to i logické. Vzestup sociálních médií byl také kritizován za to, že podněcují pocity závisti a materialismu lidí tím, že neustále nabízejí okna do života lidí, kteří buď mají, nebo se zdá, že mají obzvlášť luxusní život. Což je rozhodně pravda, protože vidíte nejenom své přátele, ale i slavné osobnosti, co nosí, za kolik nosí to oblečení a tak dále, že mají třeba jenom značkové oblečení, ale tito ultrabohatí lidé nepotřebují chodit úplně v značkových oblečení. Někdo jako třeba Mark Zuckerberg chodí vlastně jenom v džínách, v tričku, je otázka, jestli jsou značkové. Charlie Munger, Warren Buffett taky jsem nikdy neviděl, že by chodili v něčem. Možná ty obleky jsou třeba o něco dražší, ale zase jsou kvalitnější. Závist je prostě zabudovaná do podstaty věcí, řekl Munger na setkání Daily Journal. Miliardář dodal, že nedokáže pochopit, proč lidé dnes nejsou spokojenější s tím, co mají, zvláště ve srovnání s těžkými časy, které prožívali předchozí generace. Sám Munger prožil velkou hospodářskou krizi a jako příklady toho, jak daleko se lidstvo dostalo, uvedl horší životní podmínky a kratší délku života například v 19. století. Což tedy rozhodně je pravda, oproti 19. století jsme na tom opravdu o hodně lépe a nevíme, i Charlie Munger to neví, proč v současné době ti lidé, kteří se mají relativně dobře, nebo tedy dobře, co se týká například střední třídy, když to takhle nazveme, proč musí stále více hromadit ne tedy majetku, investicí, ale spíše právě nějakých těch požitků, tím nemyslím třeba jenom jezdění na dovolenou, ale myslím opravdu luxusní auta, velké, zbytečně velké třeba domy, s značkové oblečení mít třeba na každý den, můžu mít třeba jenom pěkné oblečení, dvě na svatbu, na nějakou oslavu a tak dále, nemusím toho mít plný šatník a obleču si to třeba jednou za měsíc a střídám to. Skutečnost, že se všichni mají pětkrát lépe než bývalo, to berou jako samozřejmost. Bohužel, řekl Munger, vše, na co si myslí, je, že někdo jiný má teď víc a není fér, že by to měl mít on a oni ne. Že tedy právě těm lidem závidí. To je tedy rozhovor s Charlie Mungerem pro CNBC, myslím si, že je to rozhodně skvělý rozhovor a názor Charlieho Mungera na současnou situaci. Ne samozřejmě z pohledu investování, nebo nejenom, ale z pohledu osobnosti lidí nebo psychologie, co se týká lidské povahy. To je tedy z dnešního videa všechno. Pokud se vám toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Každý like moc pomůže, protože YouTube algoritmus bude potom více nabízet toto video novým sledujícím. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně napište dole pod video do komentáře, moc vám za to děkuji. Rozhodně napište klidně i názor na toto téma, jak to vidíte vy. Zda třeba někoho
znáte, kdo tedy hodně tedy závidí, případně možná se vám i trošičku posmívá, že vy něco nemáte a on to má. Upřímně si myslím, že takový lidé za 10-15 let právě při tom odchodu do důchodu se nebudou smát, když vy ten majetek mít budete a nějakému minimálnímu nebo k nulovému důchodu budete mít krásný tok peněz a on bude mít někde v garáži Lamborghini, které už je sice splacené, ale bude ho tam mít, ale bude ho muset prodat, protože prostě nebude mít v budoucnu na nějaké výdaje, co se týká staršího věku. Pokud jste na tomto kanále nový, případně tento kanál už další dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám neuteče další nové video. Stále vás tady hodně, co tento kanál sledujete, za což vám moc děkuji, ale ještě nemáte odběr, tak si ho nezapomeňte zakliknout. Kdo by mě chtěl podpořit, tak dole pod videem mám číslo účtu, takže můžete mě podpořit nějakou malou částkou a všem, co už mě podpořili, moc krát děkuji. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Na shledanou.